Já vás naučím. Česká televize uvádí britský animovaný seriál Matýsek. To všechno zná Matýsek. Velbloud se poved, hotový byl hned. Dva hrby a krk, mám to než by smrk. To nakreslil Matýsek. Já budu moc rád, když si budem hrát. Jsem přece váš kamarád. To je náš známý, to je náš známý kreslíř. Matýsku, nakresli mi kraba. Ahoj, Matýsku a jájo, co to děláte? Ahoj, děti. Stavíme obrovský hrad z písku. Kopeme základy. Co to je? Truhla. Hurá! Třeba v ní bude nějaký poklad. Ten pro vás nejde přetrhnout. Počkej, Jájo. Také mi to nejde. Je mináčku. Počkej. Vím o někom, kdo nám s tím provazem pomůže. A kdo? Je to živočich, který žije na mořském dně a má klepeta. Počkej, hned přijdu. Živočich, který má klepeta a žije na mořském dně? Kdo to může být? Už vím, je to kráb. Už jsem tu. Matýsku, já už vím, co budeš kreslit. Kraba. Uhodlás. Když kreslím kraba, udělám nejdřív spodní část, potom horní, to je jeho krunýř. Jako mám já. Pak mu udělám oči, dva kroužky, vstečko uprostřed a mezi očima přidělám dvě čárky jako ty kadla. Páni, má taky ty kadla jako já. A teď nohy. Kraby mají čtyři páry. Čtyři páry? To znamená, že mají 8 nožiček? Přesně tak. Jedna, druhá, třetí a čtvrtá. Pátá, šestá, sedmá a osmá. A kde má klepeta? Vepředu. Nejprve nakreslím malý obdélník, pak velký srpek a naproti malý srpek. Já ti pomůžu. Takhle? Ano, Jájo. A teď už ho jen vybarvíme. Hotovo. Ahoj, jmenuji se Albert. Krab všech moří. Ahoj, Alberte, pomůžeš nám přestříhnout pro vás? Samozřejmě, svými klepety dokážu rozlomit mušly, takže nějaký pro vás mě nemůže zaskočit. Ty umíš rozlomit mušly? Ano, dokážu se dokonce potopit 200 metrů pod hladinu moře. Ale nejraději si hraju na schovávanou. Jsem v téhle hře jednička. Tady jsem. Mám tě. To byla jen zkouška. Tak, začnu ještě jednou, hod. Ale, kde je? Kdo nám teď tu truhlu otevře? Když kreslíte kraba, nejdřív uděláte spodní a pak horní část. To je krabův krunýř. Oči nakreslíte jako dva kruhy uvnitř s tečkou. A mezi očima nakreslíte dvě čárky, jako tykadla. Po straně krunýře má nohy. Čtyři napravo a čtyři nalevo. A
můžete nakreslit klepeta. Malý obdelník, pak velký srpek a malý srpek. Nezapomeňte na druhé klepeto. A můžete ho vybarvit, jak chcete. Cvak, cvak. Ahoj, jmenuji se Homer, krab všech moří. Pomůžeš nám otevřít truhlu? A co je uvnitř? To nevíme, proto ji chceme otevřít. Tak do toho. Hurá! O, to je Albert. Jo, to jsem já. Myslím, že vím, jak to udělal. Našli jsme tě. Kdo říkal, že je jednička ve schovávané? Dobře, prohrál jsem. Uznávám a vzdávám se. Chtěli byste nám pomoci postavit hrad z písku? Hrad z písku? V tom jsme nejlepší! Jo, jo, jo! Jo, jo, jo! Jo. Takže, až si budete kreslit kraba, víte jak na to? Brzy nashledanou! Nashledanou, Matýsku a jajo!